Pozvání Honzy Krause je vždycky příjemné a vždycky mě potěší, takže moje bezprostřední reakce je vždycky velmi kladná. Mám představu, na co se bude ptát, protože vlastně představuju svůj nový projekt, a sice produkovala jsem album zpěvačce Nadě Válové, takže jednak ji tady mám sebou a jednak tady budeme spolu zpívat a jednak teda budeme mluvit o tom albu a o tom, že vlastně jsem já jako její kolegyně jsem se zasloužila o to, aby jí vyšla deska. Jo, měla bych spoustu otázek. Třeba co nového četl, nebo jaký film viděl v poslední době. A kdybychom se třeba sešli v tom stejném titulu, tak si s ním vyměnit názory na to dílo. Nemám trému, protože já se znám s Honzou přes 30 let. Ještě když byli kluci malí, myslím tím Davida a Adama, a když ještě žil s Janou Krausovou, takže od té doby se známe, leco jsme taky zažili. Takže když se dneska nevídáme, tak tykáme si a pořád mám pocit, jako že jdu k němu na návštěvu na kafe a že skutečně ten pořad je poplatný svému názvu, že se tady člověk uvolní.